Ahoj, vítáme vás na dnešní lekci na procvičení rukou a horního těla. Tak cvičte s náma. Tak prvně se protáhneme a chodíme. Teď jsme zvedáme kolínka. A nebo tancujeme. Tak, já myslím, že od sebe, nohy od sebe,
na jednu stranu a na druhou stranu. Yeah. A pak
Ale je to děti. Rodiče neodpočívají. Jestli byste chtěli nějaký to? Tak, jdeme na další píseň. Tak napijeme. Tady je jedna. Tady je jedna. No víš, tak si vyhrál. Tak a jdeme na záda a pak už protáhnout rychle. Tak zvedneme ruce a tlačíme lopatky k sobě. Eriku, ale nechám mi taky. No, můžeme na první nebo tam tohle. Můžete to počkat? Jo, ale máme to teď. Ale Erika,
Tak a změna. A co by a zase. A silo. Nachystáme zase něco na jiné části těla, na bříško a na nohy a zadeček. A teď to tak ahoj!